Dobrý večer, vážení přátelé. Vítám vás v našem divadle, které si dalo naštít jméno všestranného tvůrce a myslitele Járy Cimrmana a které se rozhodlo uvádět výlučně jeho hry. Stalo se tradicí, že vám před uvedením vlastního Cimrmanova dramatu přiblížíme autorovu osobnost úvodním seminářem. Ten dnešní bude s ohledem na větší rozměr hry poněkud kratší a jeho téma by se dalo říci dvěma slovy. Cimrman a historie. Na úvod vám povím několik historických dat. 26.8.1278 bitva na Moravském poli. 35.1434 bitva u Lipan. 24.8.1572 Bartolomějská noc. 21.6.1621 poprava 27 českých pánů. 27.7.1896 čtvrtý kongres druhé internacionály. Ptáte se, co mají všechna tato data společného? Všechna tato data jsou nezapamatovatelná. Problémem zapamatovatelnosti historických dat se, pokud víme, zabýval pouze Jára Cimrman. V úvodu své knihy History and Memory si položil otázku, jakou funkci má historická událost. A hned si také odpověděl. Dvojí. Za prvé, událost ovlivňuje chod dějin, za druhé, událost se stává dějepisným učivem. Historikové mívají tendenci tento druhý aspekt podceňovat, ale Cimrman snesl přesvědčivé důkazy, že druhá funkce dějinné události je stejně důležitá jako první. Ne-li důležitější. Co se například stalo roku 1775 u Chlumce nad Cidlinou? Oddíl vojska zahnal několik desítek sedláků do rybníka. Jako dějepisná látka pod názvem Bitva u Chlumce zdeptala tato šarvátka miliony žáků i učitelů. Nevíme přesně, kolik sedláků u Chlumce padlo, ale rozhodně méně než nedostatečných za neznalost tohoto dějepisného učiva. Spočítali jste padlé, volá Cimrman na adresu historiků. Ale spočítal někdo i ty statisíce dětských traumat, rodinných tragédií, zákazů vycházení, tělesných trestů, disciplinárních řízení s učiteli, sebevražd školních inspektorů. Nepánové, historická bitva napáchá často větší škody v učebnici než na válečném poli. Cimrmanovy úvahy ústí v logický závěr. Politikové by měli myslet nejen na to, co svými skutky způsobí v dějinách, ale i na žáky, kteří se o tom budou muset učit. Pro důležité akce, které vejdou do historie, by měli proto volit zapamatovatelná data. Cimrman podrobil ostré kritice císaře Ferdinanda II. Za popravu 27 českých pánů 21.6.1621. Objektivně uznává, že volba 21. června pěkně koresponduje s 21. rokem. Zároveň se však ptá, byl by pro mocného Habsburka takový problém popravit o 6 pánů méně? A v případě, že by to problém byl, mohla se poprava konat o 6 let a 6 dní později, čímž by se nám dvojčíslí 27 ozvalo třikrát. Já sám na Ferdinandově místě, přiznává se Cimrman, bych posečkal s popravou na 30. června 1630. Pravda, škody na hlavách by byly o něco větší. Ale o to méně škod v hlavách školáků. A o mládež by nám mělo jít především. Dejme Cimrmanovi za pravdu. Vždyť třeba u Velké francouzské revoluce roku 1789 stačilo do kulatého letopočtu počkat pouhý rok. Ale nejde jen o historické události. I data narození význačných osobností by se mohla volit uvážlivěji. Cimrman v této souvislosti apeloval na rodiče s vysokým inteligenčním kvocientem, u nichž je nebezpečí, že přivedou na svět génia, aby těhotenství s ohledem na to plánovali.
Například, že se Albert Einstein narodil roku 1879, není pro jeho rodiče dobrým vysvědčením. Ostatně sám malý Albert označil ve své školní slohové práci tatínka za ukvapeného až zbrklého. Jak se blížil kulatý rok 1900, byl Zimmermann nervóznější a nervóznější. Cítil, že v tomto zapamatovatelném roce by se mělo odehrát co nejvíce světodějných událostí a významné muže své doby k tomu tlačil. Ne všude uspěl. Například jeho dopis císaři Františku Josefu I., aby v roce 1900 buď odstoupil nebo zemřel, přijal panovník s vyslovenou nevraživostí. K Zimmermannovým úspěchům naopak patří založení australského státu. Na jeho radu založili Australané svůj svaz 1.1.1900 a jak máme zjištěno, hemží se to v žákovských knížkách našich protinožců v občanské nauce samými jedničkami. Úspěšný byl i jeho zájezd do Velké Británie, kde popohnal váhající Angličany k založení Labour Party. Nejvíce práce měl s Leninem. Nejprve se ho snažil odvrátit od vydávání časopisu Jiskra varovným telegramem pozor, z jiskry vzejde plamen. Lenin na to nedbal a dal Zimmermannův text dokonce do podtitulu svého časopisu. Zimmermann se s tím smířil, jenom Lenina tlačil, aby Jiskru začal vydávat v kulatém roce 1900. Lenin to stihl na poslední chvíli v prosinci. Vyčerpalo ho to však natolik, že, jak vzpomíná Naděžda Konstantinovna Krupská, ještě nikdy neměli u Leninu tak vypráskaného dědu mráze. Musíme s lítostí konstatovat, že tyto Zimmermannovy názory nenašly širší odezvu ani dnes. Vezměme například volbu našeho nového prezidenta Václava Havla, myslím první volbu, 29.12.1989. Kdo si to bude pamatovat? Že? Kdyby byl mezi poslanci federálního shromáždění alespoň jeden Zimmermannolog, který by ukrotil spontánní dychtivost starého komunistického parlamentu mít už na hradě svého oblíbeného disidenta, dala se jeho volba pozdržet o 3 dny a naše děti se mohly krásně učit první prezident po pádu totality 1.1.1990. Škoda. Vážení přátelé, já vám děkuji za pozornost a prosím nyní docenta Jaroslava Weigla. Když se Zimmermann zamýšlel nad českými dějinami, upozornil na jeden zajímavý jev. Velké evropské události začasté počínají v Čechách, konkrétně v Praze, a zpravidla takzvanou defenestrací. První pražská defenestrace zahájila revoluční bouře husitské a tím i celoevropskou reformaci. Druhá defenestrace v 17. století strhla náš kontinent do víru 30-leté války. Jak je pro Zimmermanna příznačné, podrobil pojem defenestrace důkladnému zkoumání. Ve své práci Die Fensterpolitik píše: defenestrací se obecně míní vyhození jedné nebo více osob z místnosti oknem ven. Není to však přesné. Ne každé vyhození z okna je defenestrací. Dojde-li k němu například při manželské hádce nebo v závěrečné fázi taneční zábavy, pak se o defenestraci v pravém slova smyslu nejedná. Osoby oknem prohazované musí zastávat nějakou význačnější veřejnou funkci. Položil si také otázku, proč se naši předkové zbavovali nepohodlných činitelů raději oknem než dveřmi. Podle něho tu zřejmě zapůsobila letitá zkušenost pregnantně vyjádřená příslovím vyhodíš-li ho dveřmi, vrátí se ti okno. Obráceným postupem, tedy defenestrací, se nebezpečí návratu do funkce
minimalizuje. Ovšem jen za předpokladu, že je budova dostatečně vysoká. Zdařilou defenestraci lze proto provádět jen v urbanisticky vyspělých zemích. Ale ani zde nemusí být výsledek vždy stoprocentní. Za dokonalou považoval Zimmermann defenestraci první. Vyhození pražských končelů z novoměstské radnice, pod jejímiž okny byla nejen tvrdá dlažba, ale i hroty sudlic a kopií ozbrojeného davu. Druhá defenestrace v 17. století doplatila na ekologickou zaostalost Prahy. Pod okny Královského hradu se po léta vrstvily nejen odpadky z kuchyně, ale toto smetiště sloužilo i pro pravidelnou skartaci státních spisů. Nebylo tedy divu, že místodržící Slavata a Martinic vyvázli bez vážnějšího zranění, čímž celé defenestraci ubrali na efektu a diváky vysloveně zklamali. Zaostalým zemím, kde se prakticky nevyskytují patrové budovy, Zimmermann defenestrace nedoporučoval. Poukázal například na fiasko, kterým skončil pokus o vyhození prezidenta afrického státu Nyamang Baty z okna jeho slaměné vládní chýše. Jakýkoliv smysl postrádají i defenestrace v jurtách. Zvláštní kapitolu věnoval Zimmermann defenestračním pokusům v zemliankách. Klasická zemlianka bez oken nepřichází samozřejmě v úvahu. Ovšem luxusní zemlianky prominentů se stropními okny defenestraci v zásadě umožňují. Ale je tu jiná potíž. Defenestrovaný funkcionář se po několika vteřinách vrací na své místo. Já vám děkuji za pozornost a prosím o referát pana profesora Smoljaka. Promiňte, měl teď skutečně vystoupit profesor Smoljak, bohužel stala se mu nehoda, nějak tam zakopnul, upadl a rozsypali se mu listy jeho referátu, takže je sbírá, takže až je sebere, tak budeme pokračovat. Já nevím. Říkali, že mám vám něco říct zatím. Ale co? No, tak já bych snad vám zkusil dát jeden z Zimmermannových kvízů, kterými on zpestřoval svým žákům hodiny dějepisu. Tak zní takto. Kterému ze světových vojevůdců mohl jeho spolunocležník říci na dobrou noc, zavři oko a spi? Tak já bych to zopakoval. Nemusím. Dobře, víte co, tak já vám nabídnu aspoň tři možnosti, aby se vám lépe odpovídalo. Tak za A Janu Žižkovi, za B admirálu Nelsonovi, za C generálu Kutuzovovi. Ale pozor, nestačí odpovědět pouhým A nebo B nebo C, je třeba, abyste svoji odpověď patřičně zdůvodnili. Tak prosím. No, já vás nebudu napínat a správnou odpověď vám prozradím. Zní za A Janu Žižkovi. A to z toho prostého důvodu, že ani Nelson, ani Kutuzov nerozuměli česky. Milí přátelé, my jsme asi před 5 lety uspořádali jednou zajímavou anketu. Zeptali jsme se našich diváků, co se jim vybaví při slově blaník. Tak odpovědi jsou zajímavé. Pro 5% respondentů byl blaník značkou televizoru Tesla. To byli starší diváci. 3% ho považovala za větroň a 2% za kino na Václavském náměstí v Praze. 1% ze 100 dotazovaných odpovědělo, a to byl vlastně jeden člověk, že? Čili ten, byl to shodou okolností člen lidových milicí, tak ten odpověděl, že blaník je krycí název pro klidový stav útvarů v mrtvém období mezi významnými výročími.
No a zbylých tedy 89% diváků správně odpovědělo, že Blaník je hora, v níž podle pověsti dříme české vojsko. Nemyslí se samozřejmě naše současná armáda. Ta, jak víme, dříme jinde. Tato anketa nám tedy potvrdila, že blanický mýtus je v našem národě dodnes živý. Nejsme s touto pověstí v Evropě sami. Podobnou pověst mají například Britové, Dánové, Němci, ti mají dokonce hory dvě, i když možná teď po sjednocení obou Němecek. No, nepředbíhejme. Ovšem, akční rádius našeho Blaníku pokrývá pouze Čechy, Moravu a Slezsko. Slováci mají samozřejmě svou samostatnou vlastní nezávislou horu. Je to podle pověsti hora Sitno u Banské Štiavnice. Zajímavé je, že pověst o existenci podzemního vojska v cizině zcela zapadla. Za to u nás jí zná každé malé dítě, mnoho lidí jí možná dodnes věří. Dozvěděli jsme se například o aféře, která vzbudila v roce 1971 rozruch na Benešovském okrese, a sice aféra s louňovickým traktoristou Aloisem Jiráskem, autorem starých pověstí. Ještě si přehodil stránky. Aféra s louňovickým traktoristou Karlem Chmelařem, který rozhněval tehdejší okresní i krajské funkcionáře jednou zajímavou iniciativou. My jsme se tam rozjeli a přivezli jsme tento rozhovor s Karlem Chmelařem, čili poslechněte si, jak na to traktorista vzpomíná. Tak ty pole našeho JZD se táhnou až samýmu Blaníku. A já jsem každý rok šel o jednu, dvě brázdy blíž a taky jsem bral větší radlice, abych se dostal louč. To je to slušná hromada, co jsem vyvoral. A většinou jsou to věci, který teda musí pocházet z výzbroje, vojenský. Tak jsem udělal v naší síni tradic výstavku, takovou z těch vyvorávek, a nazval jsem to Jsou tam a přijedou. Pak nastaly ty oplejtačky, lidí to teda mělo úspěch, ale nahoře jsem narazil. Přijeli na to až z kraje, ve velkém počtu, a to s tím jako sleduju, jestli s tím nechci naznačit, že by měl někdo přijet a udělat u nás nějaký změny. A proti komu by nám jako měli pomáhat? To víte, já nemohu říct, proti komu. Tak jsem řekl, že proti imperialistu. To mě zachránilo. Všichni kamarádi říkali, to bylo od tebe moc chytrý, Karle, že jsi to takhle řekl. Ptejme se na důvod, proč má tato pověst právě u nás takovou popularitu a proč patrně Čechy jsou místem, kde tato pověst v Evropě vznikla. Jára Cimrman vidí důvod v zeměpisné poloze naší vlasti. Shodně s Palackým soudil, že jsme tu v Evropě jako zrnko mezi dvěma mlýnskými kameny, totiž mezi imperialismem germánským a velkoruským. Doslova o tom píše. Není divu, že takto tísněný malý národ hledá sobě ochrany nadpřirozené, ano i zázračné, neboť jedině zázrakem lze tu přežíti. Pověst sama musela by být dějnou praxí už dávno vyvrácena, kdyby nebyla vymyšlena tak rafinovaně. Totiž výjezd záchranců z hory podmiňuje pověst jednak tím, že národu musí být nejhůře. Kvůli této myšlence se Jara Cimrman právě na smrt rozněval se svým dosavadním nejlepším přítelem, Aloisem Jiráskem, autorem starých pověstí českých. Nemohl mu totiž odpustit, že Jirásek, ačkoliv ho Cimrman vysloveně žádal, aby to nedělal, tak Jirásek tuto pověst do souboru starých pověstí českých zařadil. Cimrman mu pak napsal v dopise na rozchodnou. Alois, protože blaničtí za celých 300 let habsburského útlaku nikdy nevyjeli, deprimuješ tak národ vyhlídkou, že to, co prožívá, není ještě nic proti tomu, co teprve přijde. Druhou podmínkou mobilizace v Blaníku je skutečnost, aby země byla napadena ze čtyř stran. Pradávný autor pověsti volil asi chytře napadení ze všech čtyř světových stran, protože se mu zdálo málo pravděpodobné, že by něčemu takovému mohlo v budoucnu dojít. Teprve naše doba podala úplný důkaz neplatnosti blanické pověsti. Byli jsme napadeni ne ze čtyř, ale z pěti stran, že? V Blaníku se nepohnula ani myš. Cimrman také
při svých osvětových přednáškách nevynechal jedinou příležitost, aby nezaútočil na tuto pověst a nevysmál se, jak říkal, naivní víře ozbrojené spáče. Ale ten mýtus měl skutečně tuhý život. Posluchači se sice po jeho přednášce na oko tvářili, že té pověsti už nevěří, někteří to dokonce stvrdili na podpisových arších u východu, ale sotva za Cimrmanem zapadly dveře, už zase debatovali o tom, kdy vyjedou, jak jsou vyzbrojeni, z které díry vylezou a tak dále. Takže když Cimrman zjistil, že si lid tuto pověst nechce nechat vzít, rozhodl se pro jiný postup, že ji naopak spopularizuje, ale takovou formou, aby napáchala co nejméně škod. Jak se mu to povedlo, posoudíte sami, až shlédnete tedy po přestávce Činohru Blaník. Ale protože nejvlivnějším masmédiem, řekli bychom, Cimrmanovy doby bylo loutkové divadlo, nedivme se, že on zpracoval toto téma jako hru loutkovou. Víte, loutkové divadlo v jeho době nebylo jenom určeno dětem, tehdy se hrálo dost často pro dospělé a velice vážné dramatické kusy. Ten jeho Blaník, to je taky vlastně takový epos, trvá 4,5 hodiny. A při práci na tomto jaksi rozsáhlém díle Cimrman nejprve důkladně promyslel vnitřní strukturu hory. My se s jeho představou seznámíme, já vám ukážu jeho náčrt, který nazval Řez horou Blaník. Tak, já bych to ještě tak pootočil. Vidíte, že vlastní blanické vojsko tady odpočívá ve třech vzájemně oddělených enklávách. Jsou tu bojovníci padlí v nejvýznamnějších českých prohraných bitvách. V levé enklávě je vojsko z Moravského pole, střední skupina vojsk, to je vojsko od Lipan, a tady vpravo je vojsko bělohorské. Cimrman tak, domníváme se, stvárnil velice hezkou myšlenku, že bojovníci padlí v prohraných bitvách dostanou v budoucnu příležitost odčinit tuto porážku nějakým slavným vítězstvím. Vrchního velitele hory svatého Václava umístil Cimrman do vrcholku. Mezi vrchním velitelem a vlastním vojskem je mezičlánek, takzvaná svatováclavská kancelář. To je takové administrativní centrum celé hory. Je spojeno touto chodbičkou s okolím. Touto spojovací chodbou lze tedy horu opustit, získat přehled o politické situaci venku. Tyto zprávy se pak v kanceláři vyhodnocují a spojovací šachtičkou se posílají veliteli. Ten zase zpětně může reagovat různými připomínkami nebo rozkazy. Ty se pak jednotlivými spojovacími šachtami předávají do těch slojí jednotlivým vojskům. A v případě, že by tedy došlo k nějakému ohrožení naší vlasti, vojsko najede do hlavní výjezdové chodby a může opustit Blaník buď na západ nebo na východ, podle toho, odkud by to přišlo. Ta kancelář má také ještě jednu funkci. Je to vlastně jakýsi generální štáb, takže se tam řeší i různé kázeňské přestupky a proto je tady vpravo zamřížovaná cela. No a právě v této střední části, to znamená chodba, kancelář, cela, odehrává se nejdůležitější část celého loutkového eposu Cimrmanova. My jsme proto mohli tuto partii z toho rozsáhlého díla vyjmout a nacvičit ji tedy v našem pojetí pro živé herce. Takže to je to, co uvidíte po přestávce. Ale abyste přece jenom měli představu o tom, jak původní Cimrmanova loutková hra vypadala, tak jsme tady připravili takové improvizované loutkové jeviště a předvedeme vám úryvek z té hry. Je to taková uzavřená epizoda, nazvali jsme ji pracovně Nevěřící vlasák. Má tu zvláštnost, že se neodehrává uvnitř hory, ale na povrchu. Čili to, co uvidíte na tomto jevišťátku, tak si situujte sem, tady do tohoto místa, těsně nad tu výjezdovou chodbu. To je to, co uvidíte tady. Takže já bych teď prosil své kolegy, jsou to členové loutkářské sekce našeho divadla. Je to Genia Rumlena a docent Weigl.
čerství absolventi dálkového kurzu Loutkařské fakulty Pražské DAMU. Je to právě týden, co oba diplomovali závěrečnou rolí a oba s vyznamenáním. A to inženýr Rumlena rolí Kapusty ve hře Kašpárek zahradníkem a docent Weigl diplomoval rolí Žížaly ve hře Jak krtek ztratil kalhotky. Takže ujměte se loutek a my s profesorem Vondruškou obstaráme ten zvukový doprovod toho představení. Po této ukázce následuje přestávka. Vleču se sem až z daleké Prahy. Použil jsem železniční dráhy. Většinu však času šel jsem pěšky. Kdo chce poznat pravdu, má to těžký. To je pěkný strom, jak roste rovně. Povídali jsme si tuhle ve zborovně, jestli v tomhle kopci někdo dříme. My vzdělaní lidé tomu nevěříme. Ale mezi žáky se to drží jako klíště. Musím je vzít sebou, až sem půjdu příště. Abych jim pověst vymlátil z hlavy a pochvalu dostal od školní zprávy. Jelikož chtěl děti do hlaviček mlátit, musel jsem jeho projev zkrátit. Jsem blanická stráž a čekám tady v sluji. Nemám rád ty, co o nás pochybují. Doufám, že jsem ho nezabil. Ne, jen jsem ho přizabil. Koukám, že už se mu vrací barva. Zalezu zase do země, jak larva. Spal jsem jako přizabitý. Tuhý život mají mýty. Aby byl národ duševně zdrav, musíme mu je vymlátit z hlav. Jelikož chtěl národ mlátit, musel jsem jeho projev zase zkrátit. Tvrdí, že tu vojsko není, však on na to názor změní. Dodal jsem mu trochu víry, teď zalezu do své díry. Těžký výlet v tomhle dusnu. Každou chvíli někde usnu. Co to tu roste za houbu? Masák. Ještě jsem se nepředstavil. Jsem učitel Vlasák. Ukončím ty směšné spory, co je vnitru této hory. Kdo věří, že vojsko dříme v tomto vršku, tomu je třeba rozbít jeho bludné představy. Nějak se ti to nerýmuje. Zalezu zas do své sluje. Co to slyším? Divné hlasy. To bude ozvěna asi. Kdybych byl vychován ve víře, myslel bych, že slyším rytíře. Že však jsem vychován vědecky, dostaneš do hlavy dvě pecky. Málo kdy se mi to stává, že mě takhle bolí hlava. Jako bych dostal palicí. Také si dostal palicí. Ha! Jakého divného tvora vyvrhla z nitra ta hora. Dívám se skutečné na zjevení, nebo je to jen přestrojení? Díváš se skutečnou na stráž. Dobře teď uši na stráž. Přestaň už s těmi pošklepky, nebo tě zaspraštím do lepky. Chvíli jsem tonul v nesmyslech, už jsem však opět při smyslech. Poznávám tě, pěkný ptáčku, ze zborovny kolegáčku. Dobře si to navlékl, za rytíře převlékl. Jsi Josef Chvojka, dějepisu učitel, blanické pověsti šiřitel. Marné jsou tu všecky řeči, toho nikdo nepřesvědčí. Pochybnost mi nasák, nevěřící vlasák. Neblahý výraz máš na líci, na koho bereš tu palici? Protože z národa parazit, musím tě do hory zarazit. To mám za to, děti, že jsem vám bral naději. Měl jsem držet zobák raději. Šanci k polepšení jsem propást. Už jsem zaražen až po pás. Pane řediteli, hledejte si za mě náhradu. Už jsem zaražen až po bradu. Protože nepřestával hubou mlátit, musel jsem jeho proslov zkrátit.
Zbohem děti, že to bylo hezké. Kam se hrabou Lojzovi staré pověsti české? Nad řekou Blanicí tyčí se hora, chudé tam políčko, sedláček ora. Hloubě jí zatlačil do země radlicí, kov narazil, vyoral přilbici. Tak pověst nelhala, jsou tam a čekají. Děti mé, neplačte, nezoufej, můj kraji. Ruce pryč, cizáku, zde domov tvůj není. Z hory se ozývá zlověstné dunění. Páni rytíři, něco se děje. Mohl by to být poplach? Páni rytíři, poplach. Tak páni rytíři, pane Hinku, zvonec, pane Smil, vypadá to na něco většího. Co je? Co je? Celá hora se chvěje, tak abych vyrazil, ne? Počkej, počkej, Bůh ví, co se ti zdálo. No jen poslouchejte, pane Hinku. Má pravdu a zní to dost silně. Tak já běžím. Pomalu, šlubko, pomalu. Víš, co máš dělat. Ale vím, pane přednosto. Vždyť tam nejdu prvně. No, jak se něco dovíš, hned se vrát. Zajdu do hostince, dám si pivo, dvě, tři, dvě. A s tím pivem to nepřeháněj, abych tady nezapisoval takový prkotiny jako posledně. Že piju kafe, nebo že vynalezli to cikr. Rozumím, jenom ty důležitější věci. Přesuny vojsk, prolévání krve, braniboři v Čechách, Turci na Moravě, Maďaři na Slovensku a tak podobně. Tak už můžu jít? Jdi. Probudím vojsko. Přilbici. Pojď svou. Řekni něco. A co? Co? To je jedno. Jde o to, jestli tě slyším. Jakýkoliv slovo? No tak, tak řekni, já nevím, bože můj, máme tolik slov. Jakýkoliv slovo řekni. A těžké slovo? No třeba. Olovo. Je to špatný. Slyším. Jiný slovo řekni. Kráva. A, pořád slyším. A. Tetřevhlušec. Tetřevhlušec, tetřevhlušec. Jak mě slyšíte? Je to dobrý. Neslyším. Opravdu neslyšíte? Říkáš něco? Blbou ne, blbá, hluchá.
nadřízená. Bezva, prima. Ani slovo neslyším. A to je dobře. Jdeme na to. Vojsko z Moravského pole, vojsko z pole, vojsko, probuďte se a buďte pohotově. Vojsko z Lipanské pláně, vojsko z pláně, vojsko, probuďte se a buďte pohotově. Vojsko z Bílé hory, vojsko z hory, vojsko, tak pohyb, pohyb, vstáváme. Už jsem vzhůru, můžu to zavřít. Hrvou jako hyeny. No, a to sedíš hodný kus od toho. Já jim koukám rovnou do štánu. Nezapomněli jsme na nic. Podívám se do knihy. No, a už to mám. Velký malér, pane přednosto. Druhá jízdní od Lipan je bez velitele. Jak to? No, veverka z Bytýšky je v Šatlavě. Prosím tě, proč? Já to všechno zaspal. Veverka z Bytýšky. Kritizování velitelského sboru pro pasivitu, opakované bezdůvodné buzení vojska, no a jedno svévolné větí z hory. Už si vzpomínám. Veverka z Bytýšky. To musíme rychle vrátit k útvaru. Vězeň Veverka z Bytýšky. Vězeň z Bytýšky. Vězeň! Co je? Je pohotovost a tvůj oddíl je bez velitele. Takových pohotovostí už bylo. Jede se nebo nejede? To mě zajímá. Čekáme na zprávy zvenčí a na rozkazy zhora. Aha, tak to si můžu jít zase lehnout. Vězeň, Veverka z Bytýšky, vězeň z Bytýšky, vězeň! Nedostal si povel k odchodu. Podívej se, Veverko, ty jsi taková naše horká hlava, viď? Někde nahoře přejede naložený žebřiňák a ty hned sedláš koně. Hrnaně, bíte je, morho. Nebo tenkrát, co nám to provedl v tom 17. století? 1695, vpád na Chocko, obklíčení Trhanovského zámku. No, však kdyby nás bylo víc, tak jsme z toho kozinu vysekali. Podívej se, Veverko, rozebereme si ten tvůj případ. Nám se líbí ta tvoje bojovnost. To my u bojovníku potřebujeme, proto si také velitelem druhé lipanské jízdní. Ale zároveň ta tvoje bojovnost vede k tomu, že kritizuješ nadřízené. A dokonce i svatého Václava, nejvyššího velitele. Takže abychom tě mohli vrátit zpátky k útvaru, musíš tu svou bojovnost napřít správným směrem. A taky budeš muset lecos odvolat. Co bych měl odvolat? Co by měl odvolat? Tady toho je. Velitelské stanoviště označuje hanlivým názvem Václavák. Opakovaně pronáší. Já se z toho zvencnu. Blaníku říká noclehárna. A o mně co říká přečtip? Rytíř Hynek z Michle je politická mrtvola. My to všechno slyšíme, Veverko. Co tam ještě máš? Vojsko, které nevyjelo ani roku 1620, se může jít vyspat. Co ty na to, Veverko? No ano, no, to všechno jsem řekl. No a to všechno musíš také odvolat. Jinak nemůžeš být velitelem lipanské druhé jízdní. No tak podívejte se. Ten Václavák bych odvolat mohl. Že se zvencnu, to taky říkat nemusím. Rytíř, politická mrtvola, to si ještě rozmyslím. Ale Bílou horu neodvolám, tam je to úplně jasný. A nikdy nám to nevysvětlil, nikdy. Tak já bych to shrnul. Teď se nám to hezky rozdělilo do tří částí. Na věci, které jsi ochoten odvolat, to je ten Václavák a tak dále. Na věci, o kterých budeš ještě přemýšlet, to je tady rytíř, politická mrtvola.
No a konečně ta nešťastná Bílá hora, na které zatím trváš. A co kdybychom udělali, Veverko, takovou výměnu? Ty nám odvoláš Bílou horu a my ti necháme Václavák. A rytíř politická mrtvola? To si ještě rozmyslím. A pak bych se mohl vrátit k Lipanské druhé jízdní? Okamžitě. Tak já nevím. Já chci vyjet národu na pomoc, poněvadž je mu zle. A kvůli tomu musím prohlásit, že když je mu zle, tak se vyjíždět nemá. Dává to smysl? Dává to smysl? Nedobře se na to díváš, Veverko. Národu se má vyjet na pomoc, když je mu nejhůře. Tak zní zákon hory, ale to neznamená, že bychom sedlali koně při každé lapálí. Bílá hora byla podle vás lapálie. No, byla to pravda větší lapálie, ale zřejmě ještě nebylo nejhůře. Smile, vysvětli mu to. Nebylo nejhůře. Já musím jít zkontrolovat stráže. Nebylo nejhůře. Co už by se tak podle vás mělo asi stát, co? Taková pohroma. Hele, do dneška, rozumíš? Do dneška se z toho nevzpamatovali. Klid, Veverko. Musí zjít v úvahu, že jsme tenkrát neměli dostatek zpráv. Co jsme o bitvě věděli? Šlupka přijed Moraváka a ten pořád jenom opakoval zle, matičko, zle. Víc jsme z něho nedostali. To není pravda. Ještě volal, včil jsme v řiti. A to jste Václavovi zatajili. Uznáš snad, Veverko, že jsou slova, která se do svatého ucha říkat nedají, včil jsme v řiti. To prostě nešlo. Jak se má velitel správně rozhodnout, když se mu tají, kde jsme? Veverko, co sem pořád taháš tu Bílou horu? Přednosta to nemá rád. S tím už jsme se jednou provždy vypořádali, poučili jsme se z toho. Jakou má cenu pořád se v tom patlat? Hele, měli jsme rozbor bitvy na Moravském poli? Měli. Měli jsme rozbor bitvy u Lipan? Měli. A po Bílý hoře? Ticho po pěšině, víš? Rozkaz. Dnes, 15. června léta páně 1848, vydávám tento rozkaz. Celá naše země... Pane přednosto, zrovna když jste byl kontrolovat stráže, přišel rozkaz. Dobře, čti. Celá naše země prožívá dnes vzrušené chvíle. Není divu. Slavíme v tento den svátek významného svědce, svatého Víta. Také v našem blanickém vojsku je jistě celá řada Vítů. Nezapomeňme jim poblahopřát. Ovšem, nesmí být přitom narušena spánková pohotovost. Představuji si to tak. Příslušného Víta šetrně probudíme, poblahopřejeme mu a poté ho opět uložíme k spánku. Provede přednosta kanceláře. Pozor, množí se dotazy, co v případech, kdy v jednom oddíle je více Vítů. Mají si všichni probuzení Vítové blahopřát také navzájem? Mohou. V takovém případě je však třeba dohlédnout, aby mladší Vít blahopřál staršímu Vítu jako první, a ne naopak, jako se to stalo loni. Zároveň vás chci důrazně upozornit, abyste neucpávali větrací šachty, pytli se senem. Váš Václav. Tak já to třikrát opíšu a originál založím, jako vždycky. Moudrý rozkaz. Sám jsem neměl v těch gratulacích jasno. Rozkaz. Tomu oni říkají rozkaz. Víte vy vůbec, jak vypadá vojenský rozkaz? A rozkaz to je třeba druhá jízdní na můj pohled. Tiše, nerli, blázniš, prosím tě, probudíš vojska, bude malér. To je vrchní velitel. Hora se kvěje v základech, národ venku možná krvácí a on nám sdělí, že Vítové si mohou blahopřát. No, podívej se, Veverko, ten rozkaz se pravda netýká přímo toho, co se venku děje. To jsem si všim. No, ale jsou v něm cenné myšlenky. Ano. Ano, tak například díky tomu rozkazu víme, kolikátého dnes je. Kolikátého je, Smile? 15. června 1848. Vidíš. Tak tady Lipany, Bílá hora a jedno Moravské pole. Bože,
kecat! Mrknu se dolů, jestli to vůbec čtou. Jestli zase nechrápou. Veverko, já tě mám rád. Ale pane Smile, teď víte, že je to tu zakázaný. Ale ne, já tě mám rád jako chlap chlapa. No právě. Podívej se, chceš zpátky na velitelské místo? Chceš? Tak mu tady podepiš, že to s tou Bílohorou tak nemyslíš a můžeš jít. Ale já to tak myslím. Ale ano, v pořádku, myslíš si, co chceš, ale tady mu podepiš, že to tak nemyslíš, co pak je to tak složitý. Je to v pořádku, už to čtou. Tak co? Podepsal? Nepodepsal. Vážení páni rytíři, Bílá hora, jestli to nevíte, byla národní katastrofa. A já se stydím, ano, já se do dneška stydím, že jsme tenkrát nevyjeli. Když už jsme nezasáhli do vlastní bitvy, tak aspoň toho 21. června 1621, představte si tu krásu, jak ten kat napřáh meč, kdyby se za ním ozvalo, zadrž, kate mydláři. A teď všichni na tom malostranském náměstí by se otočili a tam bychom stáli v plné zbroji my, blaničtí rytíři. Promiňte, pánové, že se vám vněšují do debaty. Ta poprava 27 českých pánů nebyla na malostranském náměstí, nýbrž na náměstí staroměstském. To jen pro přesnost. Jinak s tím vaším hodnocením bitvy Bělohorské vřele souhlasím. Kde se to vzal, člověče? Dovolte, abych se představil. Josef Bohuslav Chvojka, učitel dějepisu. A co tu pohledáváš? Víte, ona je teď v Čechách taková napjatá doba a znovu se vedou spory o tom, jestli v Blaníku někdo je, nebo jestli jste jenom pověst. Kolega Vlasák, on je přírodospitec, když se dověděl, že chci pátrat zde v hoře, tvrdil, že zde najdu jenom rulu a svor, ten bude koukat. Postav se tady na světlo. Otoč se. To je zvláštní udění, co tam nahoře nosíte. No nic, já jsem Smil Flex z Nohavic. Já jsem si teď taky zrovna umazal kalhoty. Já jsem Smil Flek z Nohavic. A čím vám to pustilo? Rytíř Smil Flek z Nohavic. A tak to, tady pan rytíř se pokecal. Hej, já ho vemu na plocho mečem, ne? Klid, Veverko, kantore, posaď se, zde rytíř přednosta ti položí pár otázek. Přednosta Blaníku, tak vy jste svatý Václav. Jsem rytíř Jinek z Michle. Dle jistých znamení usuzujeme, že se venku něco děje. Pověz, co víš. V celé Evropě to vře. U nás to začalo v březnu na schůzi ve svatováclavských lázních. Svatováclavské lázně, to zapiš, Smile, to velitele potěší. Poslali jsme odtamtud císaři do Vídně ostrou petici, že chceme... Pomalu. Co je to petice? To je z latiny, česky bychom řekli prosba. Aha. Poslali z lázní ostrou prosbu. Že chceme svobodu tisku, shromažďování, náboženského přesvědčení a že si sami chceme volit vládu. Volit vládu, slyšíš to? Já bych vás hnal. Od čeho je panovník? Představte si, že císař souhlasil a slíbil konstituci. To bylo slávy. Tancovala se konstituční polka, pekly se konstituční rohlíky. A tenhle klobouk, co mám na hlavě, ten je taky konstituční. No, protože je mnohem nižší, než kdyby nebyl konstituční. A to všechno mám psát, ty klobouky, ty rohlíky. Ne, to nepiš. Poslyš, kantore, tady je vojenský ležení. Co se v Praze tancuje, nás nezajímá. Pověz, potřebujete nás nebo ne? Potřebujeme. Moc. Prosím. Ten Windischkrec. Svolali jsme na Žofín slovanský sjezd. A on hned zesílil v Praze hlídky. A to víte, jak začnou chodit po Praze stráže po dvou, po třech, tak to Pražáky znervózní. V Celetné se něco semlalo, začalo se střílet. Windischkrecová vykoukla z okna, nějaká zbloudělá kulka pic a bylo po ní. Dovedete si představit, jak to Windischkrec se dopálilo. Hned vojsko do ulic.
A naši začali stavět barikády. Co začali stavět? Barikády. To je taková hromada všeho možného. Dažení, kosky, kredence, povozy. A povozy. Vozová hradba. Jsou to spíš krámy. Ale tomu nerozumíš, to je vozová hradba. K nám taky přišli studenti a vzali nám na barikádu náš prádelník. Krásný kousek s mým vlastním monogramem. A tu jsem viděl, že je zle a mazal jsem na vlaším a rovnou k vám. Ty tedy myslíš, že je ten správný čas? Že je nouze nejvyšší? No, císaři se to mele ve Vídni, kdyby se mu to sesypalo ještě v Praze. Kolik má Vindyš krec mužů? 10 000. A kolik je našich? To je právě to. My Češi vlastně žádné vojsko nemáme. Včera jsem se díval z okna, kdo je na barikádě. 4 studenti, hostinský kaněra a krejčí Suchánek s učedníkem. To je všechno? Všechno. To je teda slabota, to ti řeknu. A mohu se vás, paní rytíři, zeptat, kolik je vás tady v Blaníku, jestli to ovšem není vojenské tajemství? Není to vojenské tajemství. Je nás tu nepočítaně. No tak to budeme v přesile. No, podklady máme, pošlete to nahoru a uvidíme. Já půjdu zatím zkontrolovat stráže. Nechce to. Možná, že spí? Jo, vzal to. Kam to šlo? Nahoru, nestůj tady. A kdo tam je? Nejvyšší velitel. Přímo svatý Václav. Tak zase tam stojíš. Tady nesmí stát, je to nebezpečné. A co bude teď? Teď musíme čekat. Stejně vás obdivuju. Takový chlad tady trpělivě čekat. Chladno tu je. Vlhko tu je. Co celý ten dlouhý čas děláte? Většinou spíme. Takhle nepohodlně na kamenech. Tak já spím v knihách. Já zase většinou sedím. Ležet v knihách, to ještě jde. Horší to mají Slováci. Oni jsou tu také bratři Slováci. Ale tady ne, mají svou horu, Sitno. Ale ti tam mají, panečku, pohotovost, ne aby se tam váleli jako my tady. Hele, všichni takhle stojí u koní, s jednou nohou ve třmeni, s hlavou obrácenou k veliteli, aby byli připraveni, až řekne teraz a pak pš. Je to možná nepohodlné, ale já tady mám napsáno, že vojsko trpezlivo čaká v pivnici. To nemají zase tak špatný, v pivnici. Ale pivnice, pánové, to není hostinec. To slovensky znamená obyčejný sklep. Aha, no, tak to jsou na tom hůř než my. Páni rytíři, jsou v Blaníku taky ženy? No tak, ženy přímo ne. Ale něco podobného tady máme. Sůvy. Slepice. Ale. Ochechule. Ale. Máme tady jeskyňky. Opravdu? Bohužel. Jsou sice tak ošklivé, že málo který voják by si s nimi něco začal, ale najdou se takový. To víš, je tady tma. A přitom je to tak nebezpečné. No jo, kouzla, čáry, že? Ne, ne, to ne, ale mohli by se přemnožit. A co mi tady potom? Přednosta se s jednou spustil. Tady přednosta? Ano, tady. V kanceláři. A s ní dítě. A chlapečka nebo holčičku? No, přednosta umí akorát holky. A jak je to děvčátko staré? No,
asi tak 150 let. No tak, to už bude velká slečna, že? Ne, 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 ještě v peřince, ty rostou hrozně pomalu, ale neříkej přednostovi, že to víš. Tady se to tají. Kdyby se to dověděl Václav, no, tak by hinek letěl. A kde je paní jeskyníka? Někde je zalezla. Chodí sem tak jednou za uherský rok. Jen vytáhnu paty, už si vymýšlí. Jeskyňky, slyšel jsi někdy, že by byly v Blaníku jeskyňky? Ne, to slyším poprvé. No prosím, v pohádkách. Dejme tomu, ale v pověstech. Řekni mě, smile, proč tohle děláš, proč takhle plácáš? To mám asi z těch knih. Člověk to přečte, že pak neví, co je pravda, co je pověst. Ale co si o tobě tady pan učitel pomyslí? Já s jeskyňkou, 150letý dítě. Ty by se směl léčit, smile. No. Rozkaz nejde a nejde. Půjdu zatím zkontrolovat stráže. Pane rytíři, a co je pravdy na tom, že když se někdo do Blaníku zabloudí a stráví tady den, venku mezi tím uplyne celý rok? Říká se to. Já se ptám jenom proto, že jsem třídním ve druhé B, takže až teď přijdu do školy, musím do třetí B. Ve druhé B budou totiž docela jiní žáci, tak abych nebyl pro smích. Jestli si ovšem za mě zatím nenajdou náhradu, když se tam celý rok neukážu. Na to je náš ředitel pes. Jak někdo rok chybí, už si hledá náhradu. A páni rytíři, co je pravdy na tom, že se tady v Blaníku seno nebo koňský trus mění ve zlato? Nejen koňský. To bych si potom, jestli dovolíte, něco malého na památku vzal. Říkám ti, nestůj tady, vidíš to? Zrovna dvoják. Dnes, 16. června leta páně 1848, vydávám tento rozkaz. Pane přednosto, zrovna když jste byl kontrolovat stráže, přišel nový rozkaz. Čti. Národ prožívá těžké chvíle. V mnohých krajích se neurodilo, a tak venkovský lid doplňuje jídelníček sběrem lesních plodů. Začínají se sbírat i podřadnější houby. Doneslo se mi, že na Pelhřimovsku začalo se jistým houbám říkat Václavky. S tím nemohu souhlasit. Něco jiného je, když se jedné odrůdě švestek dostalo názvu Karlata. Karel IV. Je skutečně z Francie do Čech přivezl a vědomě tedy podstoupil riziko, že švestky ponesou jeho jméno. Ale co já mám společného s houbou, která se živí shnilým dřevem? Jestli si pelhřimovští myslí, že mě tím pojmenováním poctili, pak jsou na omylu, naopak, pěkně mě naštvali, váš Václav. Vidíš, vidíš. A pak, že jsou rozkazy našeho knížete bez zubé. A jak jim to panečku dal? Já to třikrát opíšu a originál založím. No, a dej tomu nadpis rozkaz na houby. Řeknu vám, já jsem skoro rád, že nebudu dole, až to naši kluci rozbalej. My husiti máme totiž smůlu, že umíme většinou číst. Takže to vidíme černý na bílým. Líp jsou na tom ty negramotný. Ty si můžou myslet, že se jenom přeslechli. Tak, hotovo. Ve jménu Jana Žižky, Češi jsou lišky, lišky. Vidíte, zrovna jsem se vás chtěl zeptat, kde to tady máte. Můžu si půjčit papír? Člověče! Co tě to napadlo? Víš, co je tam dole? Vždyť je to plné. Jo, ono je to plné. A tady mohu. Ale sedni si kam chceš. Našim vojákům už může klidně každej. No. Třeba na hlavu. No.
Neurážej Blanické vojsko! Ano, vojsko za to nemůže, tam je chyba. Dokud nevyměníme vrchního velitele, budeme tady jenom hnít. Žižku na vás, to by byl velitel Blaníku. Tak tohle jsem neslyšel. Neslyšel? No tak já ti to řeknu ještě jednou. Pryč s Václavem, Žižka na jeho místo. Vůbec nic neslyším. Mám to psát, tady je slyšet dobře. Já nevím, no. Já mám dojem, že řvu. No ano, krásně řvete. Že jo, no. Povídám, já Václava tam nechci, tam já Žižku chci. Změna. Sám si to řekl. Smile, přečti článek 13. Pánové, já už to nevydržím. Článek 13. Napadne-li kdokoliv, byť i slovně vrchního velitele hory, je povinností přednosti kanceláře strestat jeho mečem. Smile, vydej soubojové meče. Tak tady je meč pro pana přednostu a tady je meč pro vinilců. Víš jistě, že to nemá být obráceně? Takhle to tu je. Smile, ty zneužíváš toho, že špatně vidím a ty tvoje blechy nemůžu přečíst. Nezneužívám. Dobře. Takhle to tu je. Dobře. Braň se. Přestávka. A já chtěl právě zaútočit. Tak pověz, nelhala. To bude doma radostí. Konec přestávky. Braň se. Tak. To se nesmí! Přestávka! Přestávka. Já mám takovej pech. Ale viděli jste to? Já byl zrovna jen ho... Přestávky jsou nutné. Léta spíme. Tělo není uvyklé pohybu. Pane přednosto, ne, že bych maloval čerty na zeď, ale v případě, že byste v souboji padl, vydal by mi někdo potvrzení, že jsem vás žádal o pomoc. Víte, to by mi ve vlasteneckých kruzích moc pomohlo a byla by to zároveň pro mě omluvenka, že jsem zameškal tolik hodin. Omluvenky nepíšeme, pouze potvrzujeme. Tak já bych si to napsal sám, jestli dovolíte. Konec přestávky. Braň se. Přestávka! Smile, ty mi to děláš naschvál. Ale nedělám. Ale už třikrát bylo, mohlo být po něm. Když přestávka, tak přestávka. No, víte, že jsem docela rád, že mám ten kratší. Člověk je mršnější, líp se to ovládá. Výměna mečů. Jak to? To nemyslíš vážně? Tady je napsáno po třetím kole výměna mečů. To není možný, Chvojka. Přečti, co tam je.
Pozemšťanům je zakázáno nahlížet do blanických knih. To tam je. Podívej se, jestli to tam je. To má právě Chvojka zakázaný. Smíle, já si na starý kolena opatřím cvikr. Šlupka říkal, že už ho vynalezli, ale pak si mě nepřej. Ale čtvrté kolo uděláme způsobem, nedáš, dostaneš. To je co? No, ty si stoupni sem. Ale macka máš ty. Ano. A já zůstanu tady. Ty máš právo na jeden výpad. Když mě zasáhneš, je poboj. Když ne, mám to právo zase já. Tak, do boje. Tak a je to. Konec souboje. Co je? Co se, jak to konec? Mě tady někdo zám. Moment. Pravidla nic takového neříkají. No, je takové pravidlo. Zaběhne-li kdokoliv při souboji do cely a někdo tam zavře. Znamená to, že souboj vzdává a dobrovolně nastupuje výkon trestu. Ale žádný takový paragraf tady není. No tak tam ode dneška bude. Kdo je pro? Já. Kdo je proti? Tady. Nikdo. Zdržel se někdo hlasování? Není tomu tak. Děkuji vám. Páni rytíři, jak dlouho může trvat, než kníže vydá rozhodnutí? Rozhodnutí už padlo. Padlo? Tak to mi uniklo. Kníže se na vás hněvá, Chvojko. Přímo na mne. Na vás smrtelníky. Zvlášť Pelhřimovský kraj ho zarmoutil. Ano, ano. Venkov vysloveně zaspal. Některé jejich národní gardy do Prahy ani nedorazily. Chvojko, ty jako učitel bys té věci mohl hodně udělat. Já vím. Inteligence by měla přesvědčovat, burcovat. Ano, ale nepouštět lehkomyslně slova do větru. Nějaký učitýlek si vyjde do lesa, něco tam najde, přinese to domů, neví ani, co to je, dá to na plotnu a řekne si, budeme tomu říkat tak a tak. Někde se toho chytí a už je malér. A co jako konkrétně bychom měli? Myslím třeba na mé úrovni, přímo ve třídách. Klidně si to sbírejte, když vám to chutná, ale proboha, neříkejte tomu Václav! Jo, ano. Takže o eventuálním výjezdu na pomoc Praze... Čekáme na další rozkazy. Ano, čekáme, Moravský pole, Lipany, Bílá hora, tady se furt čeká. Ticho v cele. Vážení páni rytíři, neže bych chtěl přímo souhlasit zde s panem kriminálním živlem, ale ta Bílá hora, víte, já když probírám to povstání českých stavů, to jsou pro učitele někdy horké chvilky. Můj žáci to vědí, že tu jste, protože já vás normálně probírám, na rozdíl od kolegy Houtka, který se zbaběle drží osnov. Mám tam jednoho takového nadaného žáka, jmenuje se Havránek. On je to takový šťoura. Já se vždycky až bojím té chvilky, kdy on zvedne tu svoji protivnou ručičku a zeptá se, pane učiteli, a proč nevyjeli? Proč nám nepřijeli na pomoc? A co já mám tomu dítěti říct? Bílá hora, Bílá hora, to je pořád Bílá hora, ale co my tu věděli? Nejdřív nám to tu dvakrát cinklo. Kdy to bylo? Tady, dvojitý cink, 23. května 1618. Tak ten první byl Slavata a ten druhý Martinic, jak žuchli z okna do hradního příkopu. A pak dva roky nic. A ta bitva potom. Co dělalo české vojsko, když nepřítel přitáhl k Bílé hoře? Válelo se v pražských krčmách. Ono to ani žádné české vojsko nebylo. Byli to většinou cizí žoldáci. Za dvě hodiny bylo po boji. Baba, dvě hodiny rozhodli o osudu země na staletí. Do tak krátkých bitev my nemáme možnost ani zasáhnout. Vždyť jenom než my to všechno vzbudíme. Než se to nahoře rozhodne. No a pak do Vlašimi to máte takové, půl hodiny. A do Prahy, abyste počítal takové 3-4 hodiny. A ano, to mluvím o jízdě. Pěchota ta by dorazila až druhý den. S těmi bitvami to máš těžké. Některé jsou příliš krátké a některé jsou zase dlouhé. Bělohorská byla krátká. Příkladem takové neúměrně dlouhé bitvy je třeba 30letá válka. Zbabělci, schníte si tady! Já a moje Lipanská druhá jízdní jedeme Matičce Praze na pomoc. Připravte mi kobylu!
Myslíte si, že až se pustím, že dopadnu na tvrdo? To jste na omylu. Spadnu rovnou do sedla své věrné kobylky Máni Máňo! A je pryč. Co dělají stráže? Jak je člověk chvíli nekontroluje, už je malér. Druhé své volné vyjetí z hory. Vyjet jen tak na vlastní pěst s hrstkou věrných, to je odvážné. A trestné. Kolik má ten oddíl jezdců? 35. No, není to mnoho, ale Mendiškrece by to mohlo aspoň vylékat. Jo, se rozkaz. Dnes, 20. června 1848, vydávám tento bezodkladný rozkaz. Pane přednosto, zrovna když jste byl kontrolovat stráže, přišel bezodkladný rozkaz. No, čti, čti. Dlouho se mlčel a vyčkával. Avšak kliknavost a nerozhodnost Pražanů volá do nebe. Každý ví, že na takzvaném koňském trhu se dávno koně neprodávají. Co tedy ještě brání Pražanům, aby už konečně pojmenovali toto nejvýznamnější pražské náměstí jinak? Při té příležitosti bych rád připomenul, že dosud žádné náměstí v Praze nenese mé jméno. Pokud se tak stane, bylo by vhodné postavit místo mé malé sochy sochu podstatně větší a instalovat ji na vhodnějším místě, nejlépe v horní, nejživější části náměstí. Váš Václav. Vidíš, vidíš. Prodávají se tam koně? Neprodávají. Neprodávají a svatý Václav si o to musí říct si sám. Ano, hned jak se vrátím, tak to navrhnu. Jenom bych rád upozornil, že ta nejživější část náměstí není nahoře, ale uprostřed. No tak to zařiďte, ať je nahoře živo. Hlavní průjezd Prahou tam udělejte. Každý, kdo naší zemí projíždí, ať tu sochu vidí. Třeba ze zadu. Ano, já to navrhnu, ale pane přednosto, víte, co mi pořád vrtá hlavou? Vždycky, když odejdete kontrolovat stráže, spadne rozkaz. No není to zajímavé? To já ti řeknu něco ještě daleko zajímavějšího. Vždycky, když pan přednosta neodejde kontrolovat stráže, žádný rozkaz nespadne. No ano, vidíte, no to tak je. No, co se na mě tak díváte? Je to zajímavé, samozřejmě. Mám prostě smůlu. Nikdy jsem neviděl, jak to padá. Vidíš, směle, to si mi nikdy neřekl, jak to vypadá, když to padá. Jak to vypadá, když to padá? Normálně to žuchne, když kontrolujete stráži. Ty máš něco proti kontrole stráži? Ne, nemám. No tak vidíš, prosím. Nic tu prakticky neděláme, ještě kdybychom nekontrolovali stráže, to by ta morálka vypadala. Pane přednosto, máte tady návštěvu? Já. Vaše paní přišla. Co tu zase chceš? Řekli jsme si přece, že budeš chodit jednou za uherský rok. No jo, ono to utíká. Člověk se ani nenaděje a uherák je pryč. Tak ukáž. Hezká je hezká. Pane přednosto, vaše paní se hlásí. To ona se nehlásí. Já vím, že zvítězíme. Ale ne. Ne, jen dva prstíčky tam strčíme. Ale ne. Jen... To ona chce druhý dítě. Další už nechci. Bylo by vás moc. Pane přednosto, mohl bych se podívat? Pojď, můj. Já, promiň. Ale ne. Já nerad. Ale ne, ty se nic nestalo. Víš, že se ti nic nestalo. Jeskyňky jsou strašně odolný. S tou můžeš mátit vozem a nic se jí nestane. No podívej. No. A nic, ještě se tomu směje. To je sranda, víš? Ještě chceš? No. Vostul. To má nejradši. No. Nic, ta se může smíchy umlátit. Pane přednosto... Kde pak tři? Jedna úplně stačí. Mohl bych si ji také pochovat. No jo.
celý tatínek. Ale nech si to, jo? Ale něco ti řeknu. Chceš vidět, jak zmizí? Ona umí mizet. Jo, to by mě zajímalo. Zmiz. No to je úžasné. Vidíš a je pryč. Druhá lipanská se nám vrací. Stráže, velká zbytýšky do kanceláře. Smile, připrav mučidla. Dáme mu albánskou rukavici nebo kubánské kleště? Kubánské kleště? Přece ho tu nebudeme kastrovat. Albánskou rukavici. Nechte mě, půjdu sám. Tak pojď, Veverko. Dej sem ruku. A je, je. Tyrana. Tak jsme se zase projeli, že? Vybojovali jsme nějakou rozhodnou bitvu. Pomohli jsme národu. Co? No? Co mlčíš? Smile, přitáhni mu to. A to na doraz a furt nic bolí to? Ne. To není možný. V tyhle poloze by měl řvát jako tur. Opravdu to nebolí? Vůbec. Hejte, jestli tady nejsou stržený vinty. Mně to připadá v tomhle místě takový ožižlaný. Počkej, hele. Teď to musí bolet, to mi neříkej. No nebolí, na mou duši. To já bych řekl. Veverko, tebe to bolí a chceš nás nasrat. Nemůžu si pomoct, nebolí. Nic tady nefunguje. Tak já se přiznám bez mučení. Vyjeli jsme své volně z hory, u Zbraslavy jsme přebrodili Vltavu, že vpadneme do Prahy ze směru, odkud nás nečekají. A jak pak vás Pražané přivítali? Povídej, dostali Habsburkové na frak? Pánové, to budete koukat. No to je dost. To budete koukat, co lesu. Tak šlupka, hezky zvolna a zřetelně, a to smil stačí psát. Dobře, tak já to vemu od začátku. V Louňovicích u hospody na dvorku zbourali chlívky. A postavili barikády. Tak už to přeskočilo i na venko. A vy jste kdo? Chvojka Bohuslav, učitel. On je dnešní. Ano, já jsem dnešní. Tak už nás nenapínejte, jak je na tom Praha. Ale Praha to nevím. V Louňovicích tam zbourali chlívky a na jejich místě postavili krásný kuželník. Moment, moment, co je to kuželník? No kuželník to jsou... Napiš, vozová hradba. Prosím vás, kuželník, co Vindyškrec, co naši? Ale v Praze už je po všem. Ale já jsem si řekl, koulí tady máme dost, tahle chodba ta je proto jako stvořená, takže vlastně šlo jenom o ty kuželky. Hergot, šlupka, nač tě tam posíláme, kde všude se bojuje? No počítám, že nikde, pane přednosto. Ale v Louňovicích vybrali na povstání spoustu peněz. A všechny je pak dali právě na ten kuželník. Helejte se, těch kuželek mám 9. Já je postavím a zkusíme si to. A zatýká se v Praze? No jej, a jak? Tak to je konec. Oni teď budou vyšetřovat, budou šmejdit po barikádách. Jestli tam najdou ten můj prádelník, je na něm ten monogram, tak jsem v pěkný brindě. Pánové, já bych teď tu omluvenku trochu přeformuloval. Potvrzujeme, že zde jmenovaný byl, to bych nechal, a vyzýval blanické vojsko. Já bych to nepovažoval za pozvání vojsk. Já bych to teď viděl asi takhle. A vyzýval blanické vojsko, aby nikam nejezdilo, že si s tím císař pán poradí sám. Pane přednosto, kdybyste mi to tady podepsal. Tak je to postavený a teď se dívejte. Šlupko, nejdřív povinnost a potom zábava. Noviny máš? Jo, noviny jsem vzal. Tady. Helejte, nevyjel někdo z hory. V hospodě to četli a říkali, jestli to náhodou nebyl někdo od nás. A tady. Nezvyklá podívaná se naskytla tuto neděli pražským výletníkům. Nedaleko obce Velká Chuchle na louce u Vltavy přehnala se skupina historicky krojovaných jezdců a několikrát zakroužila Lučinou.
pak se sešikovali a hleděli upřeně ku Praze. Chtěl jsem Windischkrétce vylákat z hradeb. Zřejmě čekali, až se sjede víc publika. Když se tak nestalo, jezdci otočili a pozbuzování dětmi i dospělými vyrazili k Zbraslavskému Brodu. Měli pražané zbraně? Ne, jenom mávátka. Vyjeli jsme zbytečně. No, úplně zbytečné to nebylo, poslouchejte. I když účast byla zřejmě menší, než účinkující čekali, neměla by vtipná myšlenka zapadnout. Kdyby se tu koně objevovali, dejme tomu každou neděli, mohla by se stát velká chuchle oblíbený dostaveničkem mnohých Pražanů. Vidíš, Veverko, jaký jsi zanechal dojem. Hejte, já to vemu sebou docela a mrknu se na to. Mučidlo, který nemučíte, je napřed. Pilník tady mám. Tak, páni rytíři, rozeběhnete se a tu kouli musíte poslat tak, aby neštrejchla vozeň. To by byl neplatný pokus. A kdo těch kůželek porazí nejvíc, ten vyhrává. No, a já abych taky šel. Jenom, páni rytíři, že ještě naposled vás držu. Až já teď přijdu zase do školy a až o něž se mě žáci budou ptát. Pane učiteli, jsou tam, vyjedou někdy. Co já jim mám o tom Blaníku říct? Řekni jim, děti, je to noclehárna. Veverka z bytýšky, dalších 100 let, nepodmíněně. Dobře, já jim tedy řeknu, máme své české vojsko. Je dobře vycvičeno a vyzbrojeno. Je stále v pohotovosti. Bedlivě sleduje, co se děje v Čechách. A čeká, až bude národu nejhůře. Říkám to tak dobře? Dobře to říkáš. A ještě jim řekni, že nikdy nebylo tak zle, aby nemohlo být hůř. Pane Hinku, házíte první. Já bych s dovolením proběhl, abych potom nepřekážel. Tak, páni rytíři, s Bohem a děkuji za to zlato. Vždyť jsi ho vydělal sám. Tak, uhni, šlupko, uhni. Já to zkusím. Čtyři, výborně. Hej, postavte nám je, pane učiteli. Ano, kde to bude? Veverko, pojď si taky hodit. Tak pověst nelhala. Jsou tam a čekají. Děti mé, neplač, nezoufej, můj kraj. Ruce pryč, cizáku, zde domov tvůj není. Z hor se ozývá zlověstné dunění.